Ahoj, jsem Maky a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A rotujícím pivem. Ano. Dneska tady máme oby Alenka v říši divů. Já už jsem chtěla jít rovnou na ten začátek, já jsem si myslela, že tohle je konec, nebo jako respektive jenom konec. Takové to pozadí. A on to je začátek. Tak taky to, tak naschledanou, mějte se a já jdu. Jo, má tady být prejka cena, nebo co, teda řekl Venda, ale řekla bych, že tady žádná, dobře, tak bude. Jasně, že prej nebude už hned. Už je. Já nevím, já jsem Alenku v říši divu v životě neviděla. Ne? Já ne. Možná jako malej maximálně tak jednou, i nikdy v životě pak taky ne, no. Já jinak ani jednou. Vyhýbej se. Jo a. To tě nenapadlo, to je ne. Dropper. Vůbec, co? Mě to nenapadlo. Prostě, Maky by prostě spadla do nějaký věci jak cípla by, no, pohoda. A teďko jsme v té říši divů. Okej, okay, mě utivují ty berušky. Jo, ty jsou fakt divný. Tebou tak se ničeho nedotýkám? Jo, to jsem chtěl říct, ale to byla náhoda, prostě nožka mi tam do toho takhle hezky jo, jo, jo. Dala. Nebo tě prostě beruška chtěla jenom oblíznout. Víš, no to je roztomilý. Oh, ty jsou hustý. Oh. Můžu přestat přejít? Já můžu. Tak, ježiši, tak teďka mám chuť se lidi podívat na nějakou, na nějaký animák s mravencema. Ježiš Maria, ne, zahraj si Grounded. No vidíš, to jsme chtěli točit. No teda, chtěli, no, ale já furt čekám, že jestli bude už konečně ten update 1.0, ne, co? 1.0, ono furt nic, že jo? No, furt nic, mu to dlouho trvá jim. No, jako ono, jako upřímně. Tohle prostě, nebo tenhle ten styl těch her se mi strašně líbí, něco jako jsme byli ty dva malí paňáčci, máma, táta, nevím už co to bylo. A hlavně, že u té hry jsi zrovna říkala, že ještě to bude blbost. Jo, to jsem říkala, to je pravda, ale musím říct, že mě to pak bavilo, vždycky mě štvalo, jak jsi to vždycky začal ukončovat. Jinak je tady, nevím, ty věci tady jsou jak pro obry. Jako jo, no, je to tady fakt jako divný, no konečně jsem se dostal, konečně tady za to, mě furt štvaly ty trubky. No, ty to ještě nevidíš, co tady pak je, proto říkám, že to je jak pro obry. Jenom ty věci, ne ty sedačky, oh. Jo? Ježišmarja, tak to je fakt divný. To je jako, kdybyste byli do háje, jako kdybyste, si představte, já to v životě teda neměla, jo? Ale to vždycky ve filmech tam máte, že mají třeba baráček pro panenky, řekněme. Tohle je přesně ten barášek pro panenky a pak tam máte, dostarčíte tam s nějakou svoji věc, ponožku a tak, a proto je to tak obří. Jo, takhle. Dobře. Jinak to triko moc nesedí s tou botou, ale okej. Tady... Hejbe! Hejbe. Ježiš, a jo? Karu požidlí. Aha, tak nemůžeš. Jsem to chtěla trošku ochcat. Jenom ta první židle. Ježiš, mám to jídlo je toxický, nebo co to je? Jenom, ano. Jak se toho můžeš dotknout? Jeho? No, toho jídla. No, nemůžu, právě mi to vždycky zabije. Nevím, tak já jsem to prošla úplně bez problému. Já nevím, já automaticky vždycky úplně moje ruka, nebo co to je. Moje ruka, jinak tady máme něco dost slizkýho i po stranách, na to se teda podíváme. Slizkýho? Něco tam vytýká ze stěn. Nevypadalo to moc příjemně. Fuj. A kde budem... Jo, a přesně takhle, takhle strkáte do toho dětskýho baráčku. Ježišmarja, ruce. To je fakt divný. A trochu mi to připomíná teďka seriál, je to na Netflixu. A zrovna tohle to bylo u druhé série. Ježišmarja, jak se to jmenovalo? Zámek a klíč, ne? Jo. Zámek a klíč nebo něco takovýho. Tak přesně tam je pak na podobizna toho baráčku, kde oni vlastně bydleli, tak přímo tak vypadal ten baráček jakoby v menším a jim tam vlezl omylem pavouk a ten pavouk byl úplně obří v tom baráku. No nic. To se ti líbilo. Jo, já jsem umřela před cílem. No já umírám furt, mě ty ruce štvou, prostě. Aha, já jsem ten už dál maliček. Teda. Vždycky malíček mě zabije. Jasný, malíček co tě tohle? Zabije. Koule. No, koukám, jak pěkně mě zají zavalila, to, co takový to je. Takový jako obří koule. Jak kdyby to ty koule furt házely přímo na mě. Přesně, jenom když Venda se napojí na nějaký obíčko, tak přesně jemu, jenom na něj to vlastně hážou. A mám tady vysavač, Venda to mi připomíná, že odpoledne budeš vysávat.
Ne, ten vysavač bude vysávat zase jenom mě. Co? Ne? Jako v tom obi. No. Jaha, já myslel teďka, že v reálu, že tě bude vysávat. Sem asi možný. Nemáme chodit sem. To je taky možný, že mě bude vysávat. Okej, okay. Teďka tam polezeš do obrazu. Do obrazu, a jo. Do obrazu. Cool, a ono to je i z té druhé strany, tam máte ty vysavače hustý. Tady, týpka. Až jsem byl, že tady, děkuju. Jsi tady? Jo. Dobrý, ale tady byla týpka, která šla, nevím, ale ne, no tady není. Jo, to skáče! Bum? Boing. Já, přesně to jsem chtěla říct, ale nějak mi to nešlo. Maky už jenom bo. A dál ne. V čem to bylo? V Nemovi, ne? Ne, tam nevím. Je mo, tam je, tam jsou ty, ježiši, ty rackové. Moji, tam ten dělám moji. Jo. O, skoro to bylo to stejný. Dobře. Mravenci útočí. Pozor, mravenci, no. Dobrý, tudy. A skrze tohle, jo, tak ne, no. Já myslím, že máš jít jako do toho koše. A ono asi máš jít, jo, okolo. Já myslím právě, že jakože, jo, zaskoroval jsem, a ono nic. Nevadí, ale myslím si, že si to zamýšlel celkem v dobrém smyslu. Ano, ano, samozřejmě. Já to rozhodně. Nijak jinak, než v dobrém smyslu nikdy nemám. Já ti úplně jako věřím a chápu. Dobrý. Kam se asi dostaneme teďka? Hele, tady máme malý dvířka. Jo. Malinkatý dvířka. Ježiš, má pozor, to pasti. Spiky? No. A proč je tady sír? Jasný, my jsme u krysky nějaký. Jo, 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 to je prostě krysí domov. Ne! To mi teďka připomíná tu hru, jak jsme hráli teďka u Wendy, jak jste tam museli zdrat před tou krysou a sbírat jí ten sír. Jo, a do posavě to nedohrála ještě. Tak sorry, nenašla jsem poslední sír a vůbec to nebudu, jak to říct, podstupovat znova. Ale myslím si, že i u toho i prvního jsme měli problém najít ten poslední sír. Já nevím právě, nejsem si jistý. Já nevím, mám takový blbý dojem. Ok, lasery. Oha, hele, taková zajímavá textura tady je. Pozor. Umřela jsem sice, ale mohlo by se to jako... Ne, nenačetlo se. Labyrint, Maky, máme tady. Já jsem umřela. Labyrint utěk. Ale labirint utěk, ježišimara. Poslední dobou, jak o něm furt mluvíme, tak si asi musím... Ty vogon nevdít, na to stoupnu, tak by to měli započítat. Ne. Tak asi mám chuť se prostě na to podívat. Už zase. Jak už zase? No. Jsem to dlouho neviděla, tak tudy budu skákat. Jak jako, že jsem znova umřela? Těžký najít, já chápu, že určitě vějí, až to budete hrát, nebo jste to hráli. Tak jste to dali na poprvý, já jsem takový jeli to a radši, víte co, já budu skákat tudy. Já jsem šel má na rohu, jenom. No, teď už já taky. Ježiši, co to je za postavu? Já vůbec nevím. To vypadá jako Gollum tohleto. Malinko. Ok, no nic, kudy jdem? Já jdu třeba doleva, ty běž třeba tak doprava. Tak já jdu doprava. Jo, tak časy dobře. Myslíš, jo? No, kam jsi šla pak dál? Doprava. Asi taky dobře, protože tam taky byla konečná už. Mhm. A pak dál? Do druhý. A máš to správně? Ano. Oh, tak super. Jej, šma, co to je? Já nevím, máme tady pily. Ale dělají hustý zvuk. Teda, čumím, jak je to takhle tady užijaný. Oh, super. Tam teďka, nevím teďka, vlastně jsme jenom v tom baráku. Já jsem čekala, že třeba budeme venku a nejenom v baráku. My jsme venku, hele. Konečně, a ten motýl tamhle. Začíná mě trochu bolet záda. Je, ale máme tady berušku, máme tady dokonce i žábu. Je divný, že ta žába je menší než beruška, ale okej. Okay. Nebo trošku než motýl. Nějaká, přerostlá beruška, tlustá beruška. V podstatě, již má teďko tady po nás budou to vyplazovat jazyk, no to je vlastně tamhle. Jo, žáby a kuňka i tady. No, ty něco pro Makinu, no tak jsme umřeli oba dva. Jo. Přesně, úplně slyším tu realitu. Ne. Já vím, že to bude vyplazovat zrovna v tu chvíli, kdy tam poskáčeš. Tak dobrý, ještě to přeskoč. Teď nevím, kde je.
No, přímo před tebou jsem. Dobrý. Jo, já myslím ten jazyk. Je takhle. Jinak vedle nás je obří lusk hrachu. Nebo hrášku. Nebudu ani skákat. Tak to je hodně špatný. Stihla jsem to, jo, dobrý. Teďka radši tady čekám. Ano, zaplaz ho, ano, tady skočíme. A stojím. A co teďka? To je hráš, ne, co to je? Fazole, ne? Ne, to je hrášek. Jako lusk hrášku, myslíš? Jo, fakt, že jo, hustý. Tak a pozor po ořechách teďko. Dobrý, jsem tam. A co tady teďko dál? Do those leaves too strong enough to jump on? Když musím skákat po nich. Po listech, jako? Jo, a oni jdou dolů, když po nich jdeš. Ne, dobrý. Neumřeš. Ježma, co to dělá ta moucha? Nevím, možná... Nějaká slepice tady je, nebo tak. Kuřátko, takový hezký kuřátko. Oh, pavouk! Ježišmarja! Tak, toho se prohlídneme. Cool. Mozecký pavouček. Prý už tady máme konečně nějaký portál, tak to by mohlo být fajn. Uj, pavouk. Ale hezký pavouk, modrej. Modrý pavouci jsou strašně krásný. Nechutný. Teda, kdo nemá rád tarantule a velký pavouky, tak si to nehledejte, ale pokud jo, tak si najděte modrý pavouka, modrý tarantule, vypadají krásně. A, portal, co myslíš, kam nás to asi portne? No, půjdej snad už domů, já doufám. Už myslíš, že domů? A to je kde? No, nevím. Ne, doma nejsme. Jsme opět v dalším pokračování zvířecího toho. Teďka dokonce tady máme barevné žáby a houbičky a už tady konečně žába je větší než beruška, ale teda beruška je furt veliká až moc. Okay. Oproti té žábě. Oh, kýčky a taková hezká modrá žába tady je. A motýl. Ten motýl je takový jako liliput. Oproti jako když jsme koukali na člověka. Tak to je fakt pidí motýl, ale dost divný. Ksich, tak teďka jsem myslela, že chcípnu, ale dobrý. Máte ten nějaký obličej hrad? Je fakt divnej. Či určitý hrad? Hrad? Hele, zase pavouk. Jo! Jsem teda očekával, že teda těch stage bude daleko méně, ale čumím, že jich tady docela jako dost. Velkem dost, teďka by mě zajímalo, po čem skáču, protože nevím, co to je. Taky nevím. Vypadá jak nějaký cukrátka. Divnej paskvil. Cukr. Ježiš, ale to padá! Rychle. Jo, hele, vidíš to jenom ty, já to neviděla u tebe. Nevadí, i tak ta je to šílený. Moucha je fakt taky divná, jako. Pak divná ten odpor na tu pusu a tak, no. Nevím, no. No a už jsme u dveří tohodle krásného hradu. A že bychom se dostali zase jako opět dál? Moje stráže tady je. Stráž. A jo, modrá. Můžem dovnitř? No, ale, já si myslím, že se tam asi jako máme dostat. Ano. Teď jsme ve vězení, oni nás chytli. Takže vlastně, kde jsme to předtím byli? V baráku. Z baráku jsme šli teda na zahradu v podstatě. A odtamtuť chtěli jsme do hradu a tam nás jako vzali. No, jako by dali nás do vězení, protože jsme vlezli dovnitř. Asi. No. Ale utekli jsme. Ježiščum, jak se to hejbe? Přijde ti to nebo ne? No, jako hejbou se ty sekery, no. Ne, mně přišlo, jak jsme sem vlezli, takže se to hejbalo jako celý. Jo, takhle, to nevím, hala, to ti nepovím. Co je tady, ježišmarja, spajky! Ne! Mi to vzalo jenom nos, jako musela jsem se toho dotknout jenom nosem. Teda ne, že ne, přijde mi, že to nemá takovou tu klasickou Robloxovou texturu. Takže mi z toho začíná bolet hlava se. Jo, bolí mi z toho hlava, chápeme se. Já tady cítím jako námahu v očí, že pak si budu asi udělat Svendou hezký obídek, protože se nám vaří už voda. Kurňa. Ne, to bude dobrý, nedal jsi to na desítku, ne? A já že, sakra. Mně se mě říkala, dej to třeba na trojku. No, je to na trojce, neboj. Dobrý. Jo, ale nevím, jestli si s tím jako dal někdo buď práci třeba, jo? Nebo taky, že to jsou, nevím, nějaký ty... Jak se tomu říká, že už to jakoby je nějak udělaný v podstatě, ale jako je to úplně zase něco jiného. Vypadá to jako jinak než obvykle klasický escape nebo obby nebo tak. Tady dokonce ty dřeva dávají se i dovnitř. Jo, padá to. Jo, kde seš ty? Za tebou, kousek. Aha.
No tak z tohohle mi je nabití lidi, tady radši to přeskočte možná. Oh, to je hustý. To je šílený. A jdeme opět do portálu, teďka Bůh ví, kam nás to portne. Prosím. Už by to možná mohlo jít do normálu. Ok, ne, tak tady máme hodiny teďka. Ježišmarja, jsem spadl. Hodiny, jasný zvuk, to tady má jako ty, ty nože, nebo co to bylo? Sekiry. Sekiry? Sekiry, no jo, jak tam předtím byly. Už to slyším, už to slyším. Díky bohu, že jsem se zastavila, tyvogu, tohle bylo méně okus. To bych asi nechtěla jít po druhý. A opět portál, jo, teďka celkem dost portálů. Možná... Celkem dost portálů, že by už konec? Konec? Ne. Ale jsme no stále v pohádkové nějaké, v pohádkovém světě, kde se věci hejbou. Kam se dostáváme teďka? Vůbec nevím. Je to teda takové možná na mě, jako je to krásný, ale na mě až moc jako barevný, že už mě z toho trochu bolej oči a dokonce tady jsou i karty, takže očividně to má něco společného teda s kouzlama, protože tady máme i tu buřinku takovou. Jo. A to. Tamhle vidím zase mravence pod náma, že opět tady útočej. Mravenci se dostane úplně všude. Úplně všude, hlavně teďka, když je teplo, tak se začíná rojit pěkně. Takže takže máme i v práci. Tak tenhle ten zvuk mi připomíná z české komedie. Kameňáka. Ne, modrou vodu. Modrou vodu, ano. Ježišmarja. Kul, kam máme teďka asi tudy sem nahoru? Jo, já už tady mám portál zase. Zase portál, jo? A jo. A tady jsme se mohli dostat i jinudy. Tohle to je fakt už nekonečný. Jako další, jako někam, zase někam jdeme. Jo. Bohužel je škoda, že před náma není nikdo, kdo je už na nějakým jako větším levelu, aby jsme věděli, kolik levelů to má. Tak dalším portálem teda opět jdeme. A kam se dostanem teďka? Já už nevím. A konec. Kecáš. Dostali jsme se k pikniku. Jej. Máme tady malýho králíka, který je divný, že je menší než to jabko, ale okej. Okay. To bude podle mě ten králík, co nás prováděl celou dobu. Co nás prováděl, konečně teda konec a zároveň teda očividně to fakt jsou tam i jako ukázané ty karty, takže to bylo i s tím kouzelníkem něco. Teda bylo to teda upřímně na mě trošku dlouhý. Ale já teď nad tím přemýšlím. Já teď nad tím přemýšlím, v té Alence říši divu taky byly nějaký ty kartový vojáci a takhle, no, takže... Nemám páru, neviděla jsem to, takže asi tak nevadí. Doufám, že se vám to líbilo. Mně se líbily ty houby, ty byly fakt hustý. A snad i nějaký takovýhle escape nebo oby zase najdeme. Protože to je takový cool. A my se uvidíme na další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.